lidi, moje jméno je Deadpool a já vás vítám u dalšího videa. Tady v tom videu bych vám chtěl představit hru, jak už jste si ovšem podle názvu videa za prvý a za druhý podle tady toho nápisu všimli, tak jde o hru Boring Man. Jo. Vůbec nekopíruju Markipliera, ne. Já myslím, že se na to rovnou vrhneme, dáme si jakýkoliv mod. Je tady spousta herních modů, zombíci, neboli zombrainové teda, aspoň tak to nazvala tady ta hra. A prostě hrajete, je to free multiplayer střílečka. Nejste si, že ne... Já neumím mluvit. Zombrains, ty já mám kliku. Zombrainy mě baví, víte. Tak jo, zombrainové budou vypuštění za... A jo, tady, moment, tady v té hře je to o tom, že máte různý peníze a za ty si kupujete zbraně, s kterýma potom bojujete proti zombrainům. Hrozně nenáročná věc, ty zombrainové, musím říct. Na pochopení vůbec, hele, 150, tak to si hodíme jako druhou zbraň. Jo, aha. Moment. A hele, nůž, ten stojí víc, ne? Ten stojí pade. Tyjo, tak hele, s bohem, ale do nože nejsou náboje, víš? Máme survivenout to tady. Se to pokusíme, moment, a co dělá tohle? Moment, jak se používá tady ten grappling hook? Ne. Jak se používá grappling hook? Každopádně já mám nejradši tady toho zombíka. Tak. Teďka mě nevidíte, ale teď už jo. Takže jak vám všem mohlo asi nějak dojít, tenhle zombík je neviditelný. Mimochodem na žebřících vidět taky nejsem, jo. Což nevím, jestli je výhoda nebo ne výhoda. Jsem tady v té hře poměrně začátečník. Mimochodem. Kdo budem? Tenhle, ten umí sprintovat, myslím. Jo, ten je rychlej. Kecám není, ale to je jedno. Tady to je hra absolutně bez toho, tak já chci ukázat víc herních módů, tak třeba ještě vám chci ukázat jeden. Ten mě hodně baví, to je sranda. Díl zbraní. Nejde o to, že ze začátku máte tu úplně nejtrapnější zbraň a jakmile někoho zabijete, tak se vám ta zbraň zlepší o 1 stupeň, když to tak vemu, že máte po každý o kousek lepší zbraní, když zabijete a logicky, když umřete, tak se vám ten level zbraně sníží. Třeba tady ten týpek má AKčko a já až začnu, což bude zhruba za 5 sekund, tak budu mít tuhle malou pistolku. Úplně trapnou nejvíc. Tak jo. Je čas do toho praštit. To není fér. Kolik jich tady na mě bylo? Hej, jako, ne, to nehraju tady tu pohádku, ne. Ale co tady ty tady dělají? Nechte mě bejt, hej, obej. To jsem já? Tak ne. Tady mi hoší, ne? Jo, tady je skákadlo. Jo, nechte mě bejt. 4 životy, pohoda, klídek, cigarka. Proč je tady ta hra tak těžká? Ale já si to neberu k duši, já si to beru k srdíčku. Co to bylo? To chci znova. Ne, živýho mě nedostaneš, mrtvýho. Dobře, tak jsi mě dostal. I živýho, i mrtvýho. On už mě jednou zabil. To je ale ošklivý pán. Mě nechytíš.
Budu mít úplně nejvíc trapnou zbraň. Dobře. Prej ne. Hele, tamhle jsem já. Proč já nikdy jsem úplně poslední, umřel jsem 6krát. 6krát, to je tolik, kolik ukazuju teďka na prstech, ale vy se to nikdy nedozvíte. Výpon díly známe úplně všichni přece. 1 FPS. 0 FPS dokonce. Neboli frames per second. No tak, sklo rozbij se. Já do tebe nechci střílet. OK, jak prej musím. Uteč! Utekni, blbečko. 10 FPS, no to fakt není moc. Ale běží to přes Wi-Fi, kterou máme my doma, takže můžu být docela rád. Málo jsem se chytl toho žebříku, viděli jste to? Enemy is here. OK, je čas do toho praště, tam jsem nechtěl jít vůbec, ale... Mám plno nábojů na praště. No neměli jsme, vidíte to, jo? Jak je dobrý si přebíjet. Proč, bože? Slyšeli jste to? To byly mimochodem zvuky z Mária, myslím. Ale, slyším střelbu, no tak pánové. Hlavně klid, není tady nic k vidění. Blbě držím myš, tím to bude určitě. Kde jsem? Tady. Nech mě bejt. Co jsem ti kdy udělal? Dobře, málem jsem tě zabil. Kecám, jednou jsem tě dokonce zabil. Ale co jsem ti kdy udělal? OK, to zabití se asi počítá, no dobře. Jste hrozný cimprlíny. OK, já si myslím, že to by pro tato video mohlo být všechno, je to jenom představení hry, tak se nedivte. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, zanechte like, po případě odběr, pokud jste na mém kanálu nový, pokud se vám video nelíbilo, prosím vás napište mi komentář, co se vám nelíbilo a já se pokusím to napravit. Takže díky za pozornost a zatím čau!